Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z pirátského Pixel Piracy. My jsme v minulém díle narazili na tenhle roztomilej pandí ostrov. Pandaleny. Jednoho pandu jsme teda zabili, omylem, trošku omylem. Ale hlavně jsme objevili město třetí úrovně a mohli bychom se na něj podívat. Takže si tam dopravíme, dopujeme tam. A máme 3000 zlaťáků, což by teda snad mohlo nějak jakože vystačit. Tyhle dva idioti nevím, co tady tancujou, když mají chytat ryby. Může mi to někdo... Ne, sem nechoď, ty blboune, sem choď. A který ten druhý blbec, co tady tancuje? Tenhle? No, tak. Koukám, že to je trošku taky jako bugnutý, že oni, jak tu hru spustíte, tak oni někteří prostě začnou se takhle třepat, jak kdyby měli epileptický záchvat a nevím, teda jako musíte s nima pohnout, než vůbec jako začnou něco dělat, protože ryby evidentně chytat nezačnou sami od sebe a to je docela problém. Tady vypadá to jako, že toho moc není, no. Tady jsou nějaký zbraně. Tady je jídlo a tady je zase nějaká lodní výbava. A tady jsou to mise? Hele, kapitáne, tyjo, neštvi mě a jdi. Hoši, vy si dělejte, co chcete, zapte kraby nebo slepice, mě to je jedno. Co tady máme? Nic, samý zbraně na blízkost. Prodáme kudlu. Hele, kameny? A tak 7. Kámen za 7 za 12 zlaťáků, to je dobrý. Takový kameny bych chtěl taky. Tohle to prodáme. Ty obrovský sekery, že bychom prodali. To já už nevím, co všechno. Já už se v tom ztrácím hrozně. Jídlo je všechno furt stejný, že jo? Hele, není. Tady jsou nějaký ty mořský sušenky. A nový jídla, nový typ jídel. Zajímavé. Maso. Polívka, aha, hrnec, nebo kotlík polívky, zajímavé, nová jídla jsou tady, nová jídla, koupím 97 a má to 5 podání a 7, hele, koupíme si maso, ale je dost možný, že ono se může zkazit, co, to maso, to já myslím, že dost dobře možný, jsou to teda, tohle jsou mise, koukám. Columbus sent for operating dinghy while intoxicated, bounty paid for proof of demise. Tak ho zabijeme. Jasně, dostali jsme level, dostali jsme misi. Tady potřebujeme tohle. Je tady něco jako... Hele, woodwheel, to potřebuju. To nám zrychlí... základní kanon. Já to říkal, že to bude v levelu 3. Koupíme si kolo, koupíme si... Kanony 2, bomb si koupíme, co já vím, kanony 3 třeba, stejně nemůžeme ovládat všechny 3, bomby si koupíme ještě nějaký, proč nemáme prachu, vzhledem k tomu, že to furt mění, tak těch peněz máme jak šlupek. Tak, nachytali ty joudové nějaký ty ryby, nebo jako, nenachytali ty ryby, to jsou ty, nevím, co tam dělají blbci, ale budeme muset teda nějakým způsobem, hele, tohle je kanon window, takže, že bychom to dali jako takhle a takhle a tohle teda dáme sem a měli to tak a misk bude tady, to jsou kanon, hele, tohle dáme teda sem, jo, to dáme sem, to bude super, tak, dáme tam ty kanony. Uvidíme, jak to bude fungovat, případně přidáme ten třetí a tady nedáme teda ty dělový koule. A jsme pořádně... Jo, a ještě jedna věc. Můžu teda do podpalubí, můžu, to vím, ale... Jasně, to je ono. Takže to přidáme takhle. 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 No, a je to. A je to. A je to běto. A nemůžu teda, ještě, nemůžu takhle a jako dát to, aha, ne, a proč se ta čárka přehodila, no to uvidíme asi, všichni zpátky na palubu, máme pořádně vyzbrojenou loď, máme teda úplně 3 kanóny, to je krásný, to je nádherný,
to... Hů, wow. To bude masakr. To bude masakr. A to jsem teda zvědavý, jaký to bude masakr, protože... jediný, kdo může střílet, je myslím, že kdo může střílet. Může vůbec... Jo, může horké. teď jsem jaksi zapomněl. Ale tady je quest, tak super, není to aspoň přesto. Jo, vidíš to, to je ono. On tam jsou pandy, to je fakt. Třeba tam bude ale nějaký special, třeba tam bude nějaká special odměna za to. Pojďme na tenhle ostrov, protože tam máme úkol teda. To kola se někdo chopí, nebo... nebo to je jako automaticky? Nebo jako co? Je to jako rychlejší, nebo... Ne, kdo má sailing? Kdo má sailing? Který z Yodů má sailing? Neměl to Ike náhodou? Myslím, že jo. Ike má sailing. Hele, Ikeu, kde seš? Ikeu, ty vole, kde seš? Tady. Ikeu, běž za to kolo. Už tam stejně za chvilku budeme. Tak nic. Tak. Tak schválně, co to je za ostrov? Co to je za ostrov? Spousta joudů, spousta slabých joudů, skeletonů. A tady je ten parchant, který ho máme zabít. Ústřice. To je krásný. Kdo teda střílí? Horké střílí, že jo? Kde je Horké? Horké, kámo, prosím tě. Ty kanony, tam nejsou jen tak jakože pro zábavu, jo? Můžeš jako z nich vystřelit? Cože? What the f... Šmejde. jo, počkat, já jsem blbej. Já je musím přiřadit do těch skupin, že jo? No. Group, tady. Gunner. Tak. Kapitáne. Ale všichni dolů. A jinej... Ne, kapitáne, jdi zpátky. Střílej z toho kanónu. Wow. Myslím, že to bylo trošku jednodušší. Help. Jasně. Help. Weapon management upgrade, to nebude ono. Shipbuilding refresh, how to skip battle, what is objective. Já chci střílet z děla. Feeding morale, captain, crew control, repair, shipbuilding, rookie tips, what encounters. To je jedno, zapte je, ručo. ne, já potřebuji fakt zjistit, teda, dobře, tak není to armed, tak... ship setup, misk. Já to teďka nemůžu udělat, sakryš. A jako proč, Ikeu, to nemůžeš, proč to ten Ike nemůže jako dělat? Cannon mastery, can this pilot use cannons during combat? Cannon behavior, retreat no, cannons yes. No jasně, tak šup, jsi gunner, je gunner, tak... Wow, dobře, tak na to se budu muset podívat, protože tohle to evidentně je nějaký zapeklitý a potřebuje to opravdu nějaký super speciální zacházení, který teda zatím jaksi jsem nepobral, takže budeme muset je zabít po staru a na střelbu z kanonu se podíváme teda až příště. To je opravdu něco. Hele, útočí na nás i krysa. Zapte krysu. No tak super, tak jsme je pomlátili. Mohli jsme je teda vystřílet pořádným kanonem, dokonce prutem. Hele, kokosový strom, tam asi nebudou žádný, no, hejhuláci. Šup, vezmi tohle. Prašule. Hele,
Kaboom, dostali jsme kaboom. Jo, to je vlastně, když on jako zemře, tak by měl bouchnout nebo něco takového. Ale ty piráti mají zase nízkou morálku, co? Aha, tak jim zaplatíme a bude. Tak, super. Tak, výborně. Hele, perla, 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 berte perlu. Super. Berte perlu. Teda, ale ta střelba mě teda trošku hele, zničte to. Ne, běž. Ty bláho, běž od té vody, ty vole. Jdeme. Ta střelba z těch kanonů mě teda trošku tak nějak zklamala, jako by to mám něco špatně. No není to nabitý, dobře, není to nabitý. Co mám ale dělat, když to není nabitý? Co tady je za akce? Tohle to je action, jasně. Tohle to je attack, tohle to je interact. No a co když teda označím jenom jeho a dám mu interact s tímhle? To nic nedělá, co? A když mu dám move here a interact, taky nic nedělá. No nic, to bude muset vyřešit pomocí asi nějakého návodu nebo něco, nějaký ty Wikipedie, protože tohle je docela pitomý. Půjdeme vyřezat quest? Ještě ne, asi půjdeme zabít někoho, protože tohle je teda opravdu těžký zklamání a musím zabít pár pirátů. Jinak se z toho asi nespamatuju a budu mít depresi jako Káťa This War of Mine a to je... Tak, pojďme se někam doplavit a někoho podříznout, protože to je jako fakt ne. Co to je, jak se to ovládá? To je zajímavý teda to, to by mě opravdu... Buď to bude nějaká totální blbost, kterou jsem přehlídl a vy teďka řvete na monitor, ty babča, teď je to takhle, je to jednoduchý, anebo je to úplně nějaký šíleně komplikovaný a úplně zbytečně blbý. No teď bych mohl třeba střílet. Aha! Jasně, on nemůže střílet na ostrovy, oni to změnili. Oni to změnili. Aiku, střílej. Ale Aiku, ne ten swivel gun, ty velký kanony. Wow, zničím tu loď, Aiku. Jo, Aiky jde. Aiky jde. Prásko. Aiku, ale ty velký kanony, Aiku. Ne, kapitáne, dělej. On už nestřílí? Proč už nestřílí? On už to skončilo, aha. Dobrý, tak si označíme všechny a na ně. A to je pěkná loď, to je pěkná loď. Teď mám jako... Jako si říkám, že bych si ji vzal, hele, ale teďka jako fakt už jde do tuhýho, takže ty pruty hoši s těma prutama už by to nešlo. Mám tady něco, 12,5, oni mají ty sekery vlastně, že jo, ty malý. To je všechno 12,5, tak jim to dáme takhle. A kde je ten druhej? Ike. Ajku, tady máš sekerku 13,5, nic lepšího vlastně není, že jo, takže 13,5. Tak, pojďte na to. Zapte je, oni jsou docela tuzí už teďka, konečně začíná být nějaká výzva. Ale myslím, že to nebude nějak extra velká výzva, protože je všechny pozabíjíme. Totálně. Ale už to začíná být trošku zajímavý, výborně. Kapitáne, pojď dolů. Pojď to rozbít. Tam budou nějaký zajímavý věci. Tak. Ta loď je pěkná, ta loď je pěkná. Je větší než naše. Ale my na té naší máme spousta věcí a já dost dobře nevím, jak to funguje, kdybychom si chtěli vzít tuhle, tak jako tam ty věci všechny ztratíme, nebo? Ale oni mají hlad. Ježišmarja, musím dát, počkej, ship setup, food, maso dáme sem teda do toho, on to v tom udělá a zatím rozdáme ryby sem, tak on to mezi tím udělají, výborně. A tuhle lodičku teda vyplandrujeme, protože... kolik nám to dalo, 120 na zlaťáku a pár nějakých věcí. Je to škoda, no. Ale tak my si ji postavíme. No, mají hlad, no, já to vím, že máte hlad, hoši, ale musíte je teda vydržet. Tak to bylo docela, Ale co je? Pojď sem. Co? Nějak to zlobí. Pojedeme sem.
A nebo pojedeme na ten ostrov prvé, to je level 4 ostrov. Tak pojedeme na ten level 4 ostrov a pak pojedeme doprava, tam bylo další setkání s piráty a to budeme moci použít naše dělo. A myslím, že odstraním ten Swivel Gun, protože chci vidět, jak to, jak funguje ty velký dělo. To nemůžu? Já musím být v přístavu, nemůžu během cestování rozebírat loď. Tak co? Už jít. Počkej, když je to uvařený, tak jeste z toho, ne? No, proto. Ne, ještě on to vaří. Aha, on to vaří nějak jako na etapy, no, tak jo. Oni mají všichni hlad a... Kolik tady zbylo? Amo, dvě, on vypálil třikrát, ne? Kolikrát? Třikrát? Asi tak nějak. Měl bych být pět, ne, v tom vždycky na té hromádce. Myslím, že jo, jsem to kupoval po pěti. No, ale teda na ostrov nestřílí. Na ostrov teda nestřílí. Ale já už to můžu teda od toho odstranit, jo. Ship setup, misk. Nemůžu, protože jsou v okolí nepřátelé. Wow. Wow, ty jsou tuzí. To bude tuhej souboj. Jdeme na to, hoši. Připravte se. To bude výzva. Už konec sraníček. Teď půjde do tuhý, jo. Teď můžete umřít. Máme něco, čím bychom si mohli pomoct. Boots of Mobility, Chef's Knives, Ancestor Mask, Tribal Totem, Diapers, Lifeboy. Nemůžu vám dát, hoši, nemáme něco, třeba Sniper Shot, aha, to jsme získali teďka, to ani nevím. To ne. To je morálka, to bych mohl použít, i když to je dobrý si to nechat do zásoby spíš. A perly, tak já nic nemám, co by nám mohlo pomoct. Tak nic, tak to budete muset rozsekat tady, no. Hele, ale on je nebezpečně moc blízko. Pojď. Běžte mu pomoct trochu. Kdo to je? Randall. Běžte pomoct Randallovi. Schoď ho do moře, schoď ho do moře, ajku. Jo, Ajku, jsi skvělej. Ajk je borec. Nepřišli jsme o někoho. My jsme přišli o Randala. To je špatný. Kdo je na tom blbě? Nikdo, už všichni jsou... Ne, přišli jsme o Randala. Randale! Zabili Randala. Parchanti. Tohle teďka nebudeme používat, protože z toho můžou vypadnout další parchanti a na ty nejsme teďka připravený, teda rozhodně ne. Nebyl náhodou Randal náš doktor? To by bylo docela vtipný. To by bylo docela hodně vtipný, kdyby byl Randal náš doktor. Aspoň, že nezabili Ajka, ty bláho. Pojďme to upravit. Tak. Dobrý. Necháme si to tom. A možná bych si měl nechat i ten spodní kanon. Je zbytečný tam mít všechny tři, když stejně nemám nikoho, kdo z nich může střílet, že jo. Tak. Dva tam necháme. Ajka nezabili. Ajka je super. Ajka schodil jednoho parchanta do moře, ale zabili Randala. Zabili Randala, pojďme uspořádat na jeho počest hostinu rybí. Ne, nezabili doktora, super. Randala oželíme. Randala čert. Vem čert. No, ale myslím, že pro tento díl by to stačilo. Příštím díle si teda pořádně nějak rozjede naše kanonána, protože se podíváme se tady na další tohle, podíváme se sem, tam postřílíme nějaký piráty, až si trochu vyléčíme a vrátíme se zpátky do města, kam odevzdáme quest a poplujeme zase někam dál. Takže já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se zase s touhle bandou fakt drsných pirátů, kteří teda ztratili jednoho kamaráda, tak s nimi se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.
Bye.